Vážení cestující, připoutejte se, prosím, my vám ukážeme, jak se bezpečnostní pás zapíná, jak se utahuje a takto se opět odpoutáte. Mějte prosím své pásy vždy zapnuté, pokud svítí světelná signalizace, připoutejte se. Please fasten your seatbelts. We will show you how to close the buckle of the belt, how to tighten it, and this is how to open it again. Please keep your seatbelt fastened while the seatbelt sign is illuminated. V případě poklesu tlaku v kabině se nad každým sedadlem automaticky objeví kyslíkové masky. Přitáhnutím masky k sobě začne proudit kyslík. Nasaďte masku přes nos a ústa, upevněte popruh a klidně dýchejte. Nejprve prosím nasaďte masku sobě, až poté pomozte ostatním cestujícím nebo dětem. Should the cabin pressure drop, the oxygen masks will appear automatically above all seats. Pulling the mask towards you will activate the flow of oxygen. Place the mask over your nose and mouth, adjust the headband and continue to breathe normally. Please fit your own mask first, before assisting other passengers and children. V případě potřeby nouzové evakuace se ulička letadla osvítí. Moji kolegové vám nyní ukazují rozmístění těchto světel vedoucích k nouzovým východům, které jsou na tomto letadle umístěny následovně. 2 východy vpředu, 4 okenní nouzové východy nad křídly, 2 za křídly a 2 východy vzadu. Podívejte se prosím, kde se nachází vámi nejbližší, který se také může nacházet za vámi. In case of emergency evacuation from the aircraft, the cabin will be illuminated. My colleagues are now indicating the location of these lights which leads to the exits, which are on this aircraft are distributed as follows. 2 at the front section, 4 over the wings, 2 behind the wings, and 2 at the back. Please take a moment to locate the nearest exit to you, bearing in mind that the nearest usable exit also can be found behind you. Záchranné vesty se nacházejí pod vašimi sedadly, ale nyní je, prosím, nevydávejte, vesta se navléká přes hlavu, popruhy opevněte kolem pasu a zapněte vpředu. Vestu nafouknete prudkým trhnutím za tyto červené štítky. Vestu lze též dofouknout manuálně na ústky a světlo se rozsvítí ve vodě automaticky. Nikdy však prosím, nenafokujte vestu uvnitř letadla až po jeho opuštění. The life jackets are located under your seat, but please do not remove them now. To use it, slip your hand through the opening, pass the tapes around your waist, and close the buckle in the front section of it. To inflate your life jacket, pull sharply on the red tabs. If necessary, the light jacket also can be inflated manually by mouth, and the light will switch on automatically when it comes in contact with water. Only never inflate the life jacket until outside the aircraft. V kapsách sedadel před vámi naleznete bezpečnostní instrukce, ve kterých je také znázorněna bezpečnostní pozice brace, kterou je nutné zaujmout v případě nouzového přistání. Pečlivě si prosím tyto karty ještě před startem prohlédněte. Věnujte také pozornost veškerému bezpečnostnímu značení v kabině a vždy prosím dodržujte pokyny naší posádky. Děkujeme za vaši pozornost a přejeme vám příjemný let domů. Ty nosí pokyny